Tím se přesunu v té druhé části a než předám slovo naší druhé pozvané řečnici, nutriční terapeutce, Hedvice Jakyšové, tak já ještě máme pro vás krátkou prezentaci, která uvede právě to téma, o kterém se budeme bavit prakticky z toho teoretického pohledu. A to je děti a strava, pardon, tohle sem nepatří. Kouzlo mnoha oken. Protože my bychom rádi využili tu zbývající půl hodinku na to, abychom se pobavili o tom, jak vlastně děti naučit pestře jíst. A to z toho důvodu, že i pestrá strava je dovednost, kterou se všichni z nás musíme naučit, se kterou se nerodíme a se kterou si potřebujeme. A potřebujeme hlavně těm dětem tak trošičku pomoci. Jíst pestře je něco, co se člověk učí a ta výuka nemusí být ze začátku vůbec jednoduchá, zejména u dětí. Děti totiž mají něco, čemu se říká neofobie, to znamená strach vlastně z nových potravin. Ono je to evoluční takový zbytek, protože když si jako uvědomíme, z jakých podmínek my jsme vlastně pocházeli původně, tak samozřejmě bylo výhodné, že když se to dítě bálo těch nových neznámých potravin, tak nehrozilo, že když nám někde zaběhne do pralesa, tak tam sní třeba nějakou novou neznámou bobuli. Takže ono to dávalo smysl. Ten problém ale je, že samozřejmě ta neofobie, to znamená ta jakoby neochota zkoušet nějaké nové věci, ať už je to zelenina nebo cokoliv jiného, tak zkrátka v těch dětech jako trošičku je. A musíme se s tím malinko doma, když s dětmi třeba pracujeme, když připravujeme si vzájemně pokrmy, když se snažíme jim ten jídelníček obohatit, ať už doma nebo ve škole, tak se s ním musíme naučit pracovat. Ta neofobie, to znamená ten strach z toho nového, je vlastně nejsilnější v tom jako opravdu nižším dětství. Udává se, že takový ten největší problém nastává někdy mezi lety 2 až 6 let. Ale vidíte vlastně na té křivce, to je vlastně z reálné literatury, která popisuje právě ten jev, že pořád i během toho dospívání, řekněme, je to silnější než tak, jak my jsme zvyklí v dospělosti, kdy vlastně ta neofobie mizí, my jako dospělí už chápeme, že můžeme ochutnávat věci a třeba to děláme i rádi a vrací se nám někdy až na stáří, kdy už zase můžeme mít nějaké třeba zdravotní problémy, které ty chutě ovlivňují. Tohle je samozřejmě nějaká výzva, protože my trošičku musíme jako během tého pedagogického procesu jít proti tomu, co ty děti dělají přirozeně. Ale zároveň je to přesně ta příležitost, protože přesně v tomhle období, když nám se podaří ty děti naučit jíst pestře a co možná nejširší paletu těch potravin, tak oni si to odnesou už do té dospělosti a už se jich to drží a mají vlastně mnohem lepší start, než když se třeba na tu cestu vydají až o těch 20 let později. V literatuře se popisuje několik fází toho, jakým způsobem se dítě učí nové chutě. Ale jak říkám, platí to pro zeleninu, pro ovoce, pro luštěniny, pro maso, pro celozrnné obiloviny, pro ryby. Zkrátka pro cokoliv, co to dítě třeba do té doby na tom jídelníčku nemělo tak často, aby bychom mu rádoději ten jídelníček tím obohatili. Všemi těmihle fázemi si to dítě musí ideálně projít. Musí začít tím, že tu potravinu vůbec vidí. Už tím se s ní seznamuje, že chápe, že je na tom talíři, že se s ní setká. Může se postupně začít jí dotýkat, přivonit, pak třeba maličko ochutnat, i když toho většinu nesní. A tím způsobem se postupně propracuje k tomu, že třeba tu potravinu zařadí na ten pravidelný jídelníček. A já bych chtěla zdůraznit, že to je opravdu velmi postupný a pravidelný opakovací proces. Když se zase podíváme na dostupný výzkum v téhle oblasti, to znamená, jakým způsobem vlastně děti učí jíst pestře a barvitě, tak všechny výzkumy, které na to téma máme k dispozici, tak se naprosto jednoznačně shodují, že děti potřebují čas. A to známé české opakování je matka moudrosti platí u potravin ještě více než třeba u jiných věcí. Obecně se udává, že dítě může klidně potřebovat 10 i více pokusů, to znamená 10krát a vícekrát se setkat s tou potravinou v různých variantách, v různých pokrmech, v různých úpravách, než nějakým způsobem přijme, že ta potravina na ten talíř patří a než se třeba jí naučí jíst a než se zvýší ta její obliba. To znamená, není to ta neofobie jako úplně, neznamená to, že zkrátka to dítě se nemůže naučit ty potraviny jíst, jenom na to potřebuje ten svůj prostor a čas a tu opakovanou příležitost se s těmi potravinami setkávat. Samozřejmě tahle opakovaná příležitost je zdrojem velmi významné rodičovské i jiné frustrace, protože samozřejmě z toho pohledu dospělého vy se snažíte připravit to jídlo, aby to bylo zajímavé, vy se mu to snažíte ochutit, dáváte mu to barevný a ono to prostě nejí. Ale je zkrátka potřeba chápat, že je to součást procesu, je to nějaká fáze, kterou jsme si museli všichni projít a nedělá to dítě naschvál, ani to neznamená, že by to nešlo, jen to prostě bohužel trvá a my to společně s tím dítětem musíme zvládnout. Existují různé triky, které nám tu strastiplnou cestu můžou usnadnit.
Určitě o nějakých uslyšíme ještě v té druhé prezentaci, nebudu zdržovat, jo. Ale obecně netlačit na ty děti, nátlak se opravdu nevyplácí, vyplatí se tu potravinu zkrátka nabízet znovu a znovu a znovu, zkusit to jinak upravit, když ta mrkev nechutnala syrová, tak ji zkusíme opražit na másle, když nechutnala opražená na másle, tak ji zkusíme dát do polévky. A zkrátka takhle dávat tomu dítěti příležitost tu potravinu poznávat a najít si k ní cestu. Hodně se můžou osvědčit nějaké mikroporce na zkoušku, některé jídelny to také dělají, pokud na to samozřejmě kapacitně mají. Že zkrátka uvaříte tu novou potravinu maličkatou porci, kterou dáte k tomu běžnému obědu. A to dítě tím pádem má možnost si ji zkusit, aniž by riskovalo, že bude o hladu, protože jí má plný talíř. Takže tohleto taky může pomoci a některý výzkum dokonce i udává, že může pomoci to dítě jako motivovat k té zkušenosti. Jo. Třeba ptát se ho, jaké to je, jak mu to chutná, je to křupavé, je to krémové, chce si aspoň přivonit. Jo, a dávat tomu dítěti zase nějakou motivaci k tomu, aby se na tuhle cestu s náma vydalo. Co někdy pomáhá, a opět se to doporučuje v literatuře, je ty nové potraviny. A zase je úplně jedno, o jakých nových potravinách se bavíme. Všichni víme, že děti mají velmi různorodé stravovací návyky a velmi různorodé stravovací preference. A pro každé to dítě je nového, něco jiného. Ale uplatňuje se ve výzkumu, že zkrátka vzít tu novou potravinu a nějaký přimíchat do nějakého jídla, které to dítě už zná, je docela dobrá takzvaná přemostovací strategie. Ono samozřejmě na to, aby to dítě se naučilo tu potravinu opravdu vědomě jíst a vědělo, že mu třeba chutná, tak ji musí vidět a musí o ní vědět. Ale tahle ty tričky, kdy třeba zamícháte to zeleninové pyré do nějaké oblíbené omáčky, zvýšíte tam množství zeleniny, nebo použijete, jak jsme si říkali, tu čočku na zahuštění místo mouky, nejen proto, aby to bylo bezlepkové, ale aby tam třeba byly i ty živiny, které by tam jinak nebyly. Tak tyhle drobné úpravy zase se osvědčují jako poměrně jednoduchá intervence na to, aby ta strava byla kvalitnější. To znamená zase, co tam vidíte, tak jsou třeba studie, které ukázaly, že když vzali 5 předkrmů, které se používaly zrovna ve školním stravování a upravili je tak, že do nich přidali nějakou luštěninu, ne drastické množství, opravdu jako malé množství, tak ty děti to zase bez problému začaly přijímat a mohlo jim to pomoci vlastně zjistit, že ty luštěniny jsou pro ně v pohodě. Podobně třeba to zeleninové pyré, které se dá vmíchat třeba i do oblíbených pochtiček při pečení dýňové, tak zase může pomoci vlastně tomu dítěti zlepšit tu kvalitu stravy a usnadnit nějakým způsobem tu cestu k tomu pestřejšímu jídelníčku. Děti jsou hravé a co se osvědčuje doma i jinde, i ve stravování, tak jsou takzvaná pošťouchnutí neboli nudges. To prakticky znamená, že vy to dítě tak jako nenápadně motivujete k tomu, aby udělalo správnou věc, aniž byste mu to nařídili. Ono to funguje na nás na všechny, jak na děti, tak na dospělé, ale děti jsou k tomu enormně citlivé. A stačí fakt málo. Jo. Už jenom to, zase jsou na to výzkumy, které ukazují, že jenom to, že tomu dítěti dáte na výběr, jakou zeleninu k jídlu si dá, nebo ovoce a zeleninu, jestli chce jablko nebo banán, jestli chce mrkev nebo okurku nebo obojí, tak už jenom ta možnost toho výběru zvyšuje konzumaci té dané potraviny u těch dětí, protože oni děti jsou rádi, když mají jako k něčemu vybrat, když si něco konečně můžou samostatně rozhodnout, tak je to pro ně velmi, velmi vítáno. Takže z tohoto důvodu to funguje. Mimochodem je to přesně stejný důvod, mohli jste slyšet i teďka v médiích, že třeba bufetový výdej u obědu funguje a že ty děti snědí více, je to stejný princip. Jakmile to dítě má možnost si něco rozhodnout, ono toho velmi rádo využije i u potraviny, se kterou by jinak mělo problém. Stejně tak u dětí přepomáhají různé kreativní názvy, loga, ta zelenina nebo ovoce, když je třeba už předkrájené, předpřipravené, tak, aby to dítě to skutečně jenom snědlo a už s tím nemělo tu práci. A hlavně, aby to pro něj bylo nějakým způsobem vizuálně atraktivní. Co velmi pomáhá, a je to zase vzkaz i pro nás, pro dospělé, je vzor. Je vzor jak od spolužáků, tak od nás dospělých. Děti jsou velmi vnímavé. Ve chvíli, kdy oni jsou v tom kolektivu a vidí, že třeba ten spolužák tu nějakou potravinu zkouší nebo jí, tak oni prostě přemýšlí o tom, jestli by to nemělo dělat taky. Zejména, když ten spolužák třeba řekne, že je to dobré, že mu to chutná, tak je to pro něj motivace to taky zkusit. A platí to i pro nás dospělé. Nejhorší, co můžeme udělat, je, že když jsme před těmi dětmi, zejména menšími, které nás ještě berou jako vzor, u těch puberťáků je to samozřejmě trochu složitější, ale u těch menších dětí, když my okomentujeme to jídlo, že ho nechcem nebo že je hnusné, tak to dítě to vnímá. A ono v tu chvíli už vlastně třeba nemusí chtít to ani vyzkoušet. My mu vlastně zablokujeme tu cestu, na kterou by se bylo bývalo vydalo. Takže myslíme i na to, že děti vnímají i nás jako dospělé, jako vzory. Sledují, co děláme a jak se chováme. A vezměme si to jako součást své zodpovědnosti těm dětem ukazovat, jak to má vypadat lépe a nikoliv naopak. Opět na některé tyhle triky a na některé
postupy, které můžete vyzkoušet, najdete i na našem webu a najdete to třeba i v těch příkladech dobré praxe, které postupně na ten web sdílíme. A já bych v tuhle chvíli už si nechtěla brát víc pozornosti, ale ráda bych předala slovo Hedvice, která si pro nás připravila krátkou prezentaci z pohledu nutričního terapeuta a rodiče, v rámci kterého nám vysvětlí, jakým způsobem kreativně přistoupit k té výživě dětí i těm svačinkám. Já vás zdravím a doufám, že se slyšíme. Ano, slyšíme, už se načítá i kamera. A já jsem to chtěla načasovat, abych k tomu pustila večerníček, protože mám děti doma. A abychom teda tady měli těch 15 minut. Tak a zároveň si tady pozdílím obrazovku. Obrazovku sdílím už. Ještě ne. Nezdílím zatím obrazovku vůbec. Zatím nevidíme obrazovku. Nejde. Já to když tak... Jo, aha, to se chcete sdílet. To říká dneska ta technika. Tak. Když se to nespustí, tak já už stahuji, abych mohla spustit od sebe. Tak už to asi myslím. Jo, teď to funguje. Super, páčný. Tak, já vás vítám. Jsem nutriční terapeutka, wellness specialistka a taky jsem rodič 2 malých dětí, kterým tady ještě jenom vypustím ten večerníček. Takže moje tipy budou opravdu ryze praktické z toho, že kromě nějaký té nutričního backgroundu, tak zároveň jako rodič každý den řeším svačiny. A to je prostě u rodičů takový jako nejhorší, že my to řešíme celý život, počkat, tady se mi to nějak... My to řešíme minimálně první dekádu. Každý den musíme vyrábět svačiny. Tak teď se mi to tady celý zbořilo zase. Já si dovedu představit, že rodič, který chodí do práce, ráno vstává, vyzvedává v rychlosti děti, musí pořešit nějakým způsobem i sebe, tak prostě nemá čas na to něco vyvářet. Takže za mě můj jako velmi praktický tip je nestěžovat si to a zároveň se snažit i u těch dětí začínat od těch nejjednodušších věcí. Teď tady asi bude hodně rodičů jako školních dětí, kde chápu, že to zařazování něčeho nového může být třeba nějakým způsobem problematičtější, ale jak jsme slyšeli už v té předchozí prezentaci, tak je potřeba tomu dát čas a zároveň se snažit hledat jakoby alternativy těch jednotlivých potravin, což vám za chvilku ukážu, co mám na mysli. Za mě třeba i co vidím na sociálních sítích, a myslím si, že to je velký tlak na rodiče, že to jídlo, že všichni vařejí, tvořejí, medvídky prostě a nebo právě pečou pro ty děti. A pokud na to máte čas, v pohodě, ale pokud máte jako chuťově nenáročné děti a chcete si to opravdu zjednodušit, tak bych v tom nehledala žádnou vědu a prostě ty svačiny doplňovala tím, co vlastně v té školce není třeba a zároveň tak, aby doplnili takový ty základní potraviny, což bylo vlastně vidět i v krabičce, že tam mají být bílkoviny, nějaká příloha a zelenina. Takový tip nejen pro školkový, ale i školní děti, možná jste si všimli, že když rozvednete dítě, tak ono je takový jako hodně mrzutý třeba, někdy bývá a špatně se s ním jako komunikuje a tak. A v tu chvíli je dobrý si uvědomit, že ta svačina je skvělý přemostění a není to žádná jako odměna, ale opravdu přemostění mezi tím, že to dítě pravděpodobně obědvalo nebo svačilo před nějakou dobou, vy ho vyzvedáváte a jemu už ten hlad najíždí. A v tu chvíli je dobrý mu dát svačinu,
která bude plnohodnotnější namísto nějakých jako mlsek. K tomu mlsání se ještě dostaneme. A myslím si, že když si tohle ten rodič jako uvědomí, tak si tím jako neskutečně zjednoduší život, protože prostě první, co vyzvedne, on tam je trošku jako Pavlovův reflex, že pak první, co se dítě ptá, jestli máte krabičku, ale zároveň ono to asi není jenom tím, že by mělo na něco chuť, ale že má fakt možná reálně hlad. A my mu vlastně tou svačinou můžeme doplnit tu energii, aby jako s náma potom interagovalo mnohem líp, než když ho vyzvednete a třeba mu hnedka dáte nějaký to mlsání. A to z jednoho prostého důvodu, i děti mají nějaký jako výkyvy glykémie. Asi to sami znáte u sebe, když jakoby máte hlad, začínáte být protivní, nervózní. A ty děti to mají úplně stejně, ale na rozdíl od dospělého, tak to dítě to jakoby neumí říct a neví, co se děje. A ve chvíli, kdy říká, že má hlad, kdy mi děti řeknou, že mají hlad, tak vím, že už je pozdě a že už před 5 minutama měli jíst, protože oni už nepočkají. A my to teda jako dospělí buď kompenzujeme těma sladkostma, což teda potom třeba učíme i ty děti a není to úplně ideální, protože pak se cyklíme v takovém jako nekonečném kruhu, kdy máme na něco chuť. Vlastně my dospělí víme, že to asi bude hlad, že ten náš mozek vysílá signál, potřebuju něco rychle, ale my si to potom musíme přeložit ještě do toho, že to rychle znamená dát si nějaký obložený pečivo. A to dítě to třeba nevnímá a taky po vás může vlastně v tu chvíli chtít něco sladkého, protože prostě i jemu to vysílá ty stejné signály. Typický svačinový tahák je právě příloha, nějak z 1/3 příloha, z 1/3 nějaký mléčný výrobky nebo sýry, z 1/3 ovoce a zelenina. Když vlastně připravíte takovou svačinu, kterou můžete připravovat každý den. A pokud to ty děti mají rádi, tak může být každý den stejná, nemusíte vymýšlet něco extra pestrýho, protože v tom nám třeba může pomoct ta školní jídelna, kde přesně mají nějakým způsobem pestrý ten oběd, nebo třeba školkový děti tu svačinu. U těch školkových dětí bych se možná podívala, co třeba měli, například když ty děti mají jakoby už k svačině pečivo, tak se snažím vymyslet něco, co by bylo jiný. Ne kvůli tomu, že bych si myslela, že je pečivo špatný, ale kvůli tomu, aby tam byla nějaká rozmanitost, pestrost, nějaká jiná, ano, bude takhle, ale i nějaká jako, nějaký jiný druh potraviny, třeba v rámci těch příloh. A jak to teda potom v praxi vypadá? A tohle jsou prostě typický, tady byl, myslím, zákys možná, typický zdroje bílkovin. A teď na nás je, jestli my jim to podáme v tom, jogurt tam byl, v uvozovkách v syrovém stavu, anebo jestli jim to nějakým způsobem do té svačiny zakomponujeme, nebo dokonce zapečeme. Tady na kraji vedle kefíru můžete vidět takovou kapsičku, to zase jako může to sloužit pro školkové děti, ale teoreticky by to mohlo sloužit i jako pro větší děti, když chtějí nějakou menší mléčnou složku. Tomhle je třeba výhoda, když to dítě rodiče naučí prostě na neslazený mléčný výrobky od malička, protože pak kdekoliv v obchodě vezmou prostě malou krabičku toho podmáslí, kefíru a ty děti to jako v pohodě vypijou. Ale proč tady mám vlastně několik těch různých typů, toho kefír, podmáslí a cirkevní mléko? Protože ty potraviny mají různou konzistenci a různou chuť. A vlastně, když i u dospělých to řeším, že jim třeba nějaký typ toho výrobku nechutná, tak je fajn vždycky zkusit něco jiného. A stejně tak je to vlastně u jogurtu. Pokud jim nechutná třeba ten Emilko. Pokud jim nechutná ten krémový, tak možná jim bude chutnat Holandie, která má zase jinou konzistenci. A další věc, ty mléčné výrobky, oni nás vyjdou mnohem levněji než prostě nějaký sladkosti a tak, i než slazený jogurty. Akorát samozřejmě těm dětem, jakože jo, existují děti, co to snědí jen tak, ale vždycky je fajn třeba jim nějakým způsobem tu svačinu ozvláštnit. Jinak samozřejmě jogurt, tvaroh,
dáte spíš doma. Když jsou ty děti venku, tak jen v pohodě dáte ty kysaný, neslazený mléčný výrobky a v létě se nemusíte obávat jako hodinu, zhruba hodinu, 2 to vydrží, případně když máte zase školkový dítě a trávíte s ním půl den na hřišti, tak já třeba beru chladák prostě s nějakýma takovou chladící tašku, kde mám třeba chladící náplně, ale jako ty kyselní mléční výrobky toho snesou docela dost. Pak jsou samozřejmě sýry, kterýma naplníte pečivo a případně ten koteč jako strašně jako záleží dítě od dítěte. Moje děti to jedí, ale může to být prostě náhoda, že se s tím setkávali. Koteč ale můžete použít třeba do pečení, že tam prostě, že do nějaký buchty nebo do něčeho ho zapracujete, rozmixujete a vlastně tam navýšíte obsah bílkovin, ale zároveň tam to schováte. Čím se dostávám třeba i k nějakým pečeným produktům, který si většinou upečete třeba doma, nějaká tvrhová bábovka nebo tak samozřejmě ty bílkoviny, co máte v tomhle pečení, tak se taky počítají. A když už třeba kupujete venku nějaký koláček, tak je fajn k tomu zase přidat takový ten neslazený mléčný výrobek a ideálně kysaný, protože tam máme i ty probiotika. A pak mají děti jako jdete do obchodu, vezmete tam tyhle dvě věci, k tomu ještě nějaký kus ovoce a máte jako kompletní svačinu a nemusíte toho moc řešit. Tady v rohu mám ještě skyr a řecký bílý, který je spíš jakoby pro ty větší děti, řekla bych spíš adolescenty, protože malým dětem nemusíte úplně tyhle potraviny spát právě kvůli tomu obsahu. A pak tady jsou teda zdroje sacharidů a co bych určitě vyzdvihla je rohlík, ať prostě hodně demonizovaný, tak zase je to nějaká potravina, kterou ty děti snědí, je to zdroj sacharidů, má málo vlákniny, ano, ale můžeme to dohnat něčím jiným, buď že dáme bokem nějakou zeleninu, a nebo ta zelenina holt prostě bude později, ale když máte rohlík a sýr a zase ty věci koupíte někde venku, tak ty děti to jako v pohodě snědí a pro někoho to může být každodenní svačina a v kontextu toho celého jídelníčku by to tady mohlo být v pohodě a v případě, že ty děti tam prostě mají už hodně pečiva ke svačině, třeba to vídám u mojí mladší, která chodí do soukromé školky a prostě myslím si, že tam, neptala jsem se jich, ale typuju, že to tam mají z toho důvodu, že to prostě je ta hlavní potravina, kterou ty děti prostě kdykoliv snědí. A pak můžete, když tam chcete nějakou pestrost, vybírat z nějakých dalších potravin. Celkem jako děti baví i různý takový ty křupavý pufy, ať se to jako nezdá, tak tím, že to je křupavý, pro ně to zajímavá textura. Tady ještě mám vyfocený, to jsou taky kukuřiční chlebíčky, prodávají v Lidlu, oni jsou s kinnou a s bazalkou. A není to prostě takový to, co známe, ten tlustý rýžový chlebíček, ale je to takový to tenký typu kornýs. Je to lehce slaný, ale jako ne moc. A má to nějakou chuť a taky to ty děti jako v pohodě snědí a pro vás to prostě může být buď nějaká záchrana nebo pravidelná součást prostě té svačiny. Pokud ty děti svačí doma, můžete jim připravit instantní kaši. Tady mám konkrétně nominu jáhlovou z toho důvodu, že vlastně obsahuje trošku víc vlákniny než třeba rýžová. Ta na tu máknu hodně chudá, takže ta jáhlová lépe zasytí. Ale pak mají jako různý jiný typy, takže tam záleží na chuťových preferencích, ale ta jáhlová je taková jako i tím, že je lehce nasládlá, tak nejsnesitelnější. Samozřejmě do ní musíte zase něco přidat, nějaký ovoce třeba, nebo liofilizovaný ovoce, který se v tom jako malinko rozpustí, čerstvý ovoce, klidně i džem a samozřejmě nějakou mléčnou složku, takže járně tvaroh nebo jogurt. Pak tam patří třeba i puding, protože puding je v podstatě škrob. Zase, on má méně vlákniny, ale když do toho přidáte nějaký ovoce, nebo to zasypete nějakýma lupínkama, případně nějakýma, klidně i sušenkama, ale volala bych to, co je bez přidaného cukru. A když už, tak bych si ale otestovala na těch dětech, jestli jim třeba nevadí čekankový sirup, který většinou v těch
potravinách bez přidaného cukru bývá a může jim třeba způsobovat nadýmání. Ne všem, ale někomu jo. Pak jako typické vločky, které můžete zamíchat do nějakého pečiva, nebo když doma pečete, tak ty vločky tam buď můžete dát v celku, anebo je rozmixovat na mouku a přidat tam prostě čtvrtinu, ne víc, protože pak by se vám začaly měnit vlastnosti. Mám tu i luštěniny z toho důvodu, že možná třeba vaše děti zvládnou i nějaký humus nebo něco takového. Případně se ty fazole dají schovat i do pečených produktů, i když, nebo do pečených zákosků a koláčů, i když samozřejmě tam si musíte hodně vyhrát s tou chutí, aby to jako nebylo moc cítit, někomu to nemusí být příjemný. Je to jenom tip, neříkám, že to je jako vyloženě nutnost. A je to samozřejmě i ten sladký koláček, prostě spíš, když teď v zimě jsme hodně doma, takže teď to jakoby moc neřeším, ale i když víte, že se to ty děti třeba budou kupovat venku, tak je fajn je to naučit doma a zkusit jim to jako připomínat, i když budou venku, že je fajn si k tomu ještě dát prostě nějaký ten jogurt. A pak to teoreticky, ještě teda podle nějakých jejich pohybových aktivit, může být jako v pohodě svačina. A pak tu máme takovýto mlsání, což je právě typický pro to, když ty rodiče třeba přijdou pro ty děti, ať už do školky nebo do školy a teď jako první, co mají po ruce, nějaký svačínky, nějaké prostě tyhle sušenky nebo sladké jogurty a tak. A jak říkám, ono to na ty děti působí stejně jako na dospělého, rychle jim vstupne glykemie, rychle spadne dolů. Když už to chcete zařadit, když už třeba u školních dětí chápu, že tam často ty děti mezi sebou jako vyměňují ty svačiny a že pokud to dítě nějakým způsobem po těch sladkostech baží, tak asi je fajn mu to tam v nějakým malým kontrolovaném množství přidávat, jako prostě drobnou mlsku. Je to strašně individuální, některé děti prostě o ty sladkosti nezavadí, i když jsou doma na stole. Často se tím lidi jako v úzovkách chlubí, že to je jejich dítě, ale prostě proč to těm dětem omezovat, když to za stolik nejedí, ale to je opravdu individuální a některé děti, když před ně postavíte místo sušenek, tak to snědí na posezení. Bez ohledu na to, jestli k tomu ten přístup mají nebo nemají. Takže chápu, že u těch školních dětí je třeba fajn tam prostě, aby byli začleňovaní do toho, aby prostě nevyčnívali z toho kolektivu a nevyměňovali to pak potají, tak jim tam něco klidně dát. Ale vždycky by to měla být součást vlastně té vyvážené svačiny, kde máte třeba to pečivo, nějaký ovoce, nějakou zeleninu a prostě něco drobného. Do mlsání jsem zařadila i takovýhle jako podobný malý mysli tyčinky nebo tyhle ty ovocní tyčinky. Často je vídám přesně u těch ročních až dvouletých dětí nebo tady ty kapsičky. Ono je to pořád jako sladký. I když to je cukr, který pochází ze sušeného ovoce a není tam žádný přidaný cukr, tak pořád je to sladký a má to stejný efekt vlastně na to dítě jako ta sušenka, takže je fajn to přidat vždycky až do té komplexní svačiny a nedávat to jako těm dětem samotným, protože pak ty rodiče se diví, že vlastně furt vytahují tyhle tyčinky a ty děti mají furt hlad, ale představte si to sami na sobě, že byste jako kdybyste si dali k svačině balení polomáčenek, tak vás to jako nezasytí. Tak na chvilku vás to uspokojí, ale za půl hodiny už budete hledat, co si dáte dalšího a u těch dětí je to prostě dost podobný. Takže to samé vlastně i nějaký sladký jogurty. Může to být nějaká jako součást svačiny, může to být součást nějakého jako zdravého vztahu k jídlu, ale mělo by to být nějakým způsobem rozumně zakomponovaný, že s tím počítáte. Pak ještě jenom tomu zařazování potravin, tak co se třeba mě docela osvědčilo, tak oni jsou děti jako hodně zvědaví, když něco vyloženě nemají, takže obzvlášť, když se vídáte s někým jiným, jdete na hřiště, tak vždycky, to je prostě pravidlo, ty děti chtějí to, co má ten druhej. A překvapivě to funguje i u ovoce, zeleniny, jakmile máte prostě krabičku, tak cizí děti se můžou utlouct potom, že tam máte obyčejnou mrkev.
A to samé vlastně u těch rodičů, když já si nakrájím talíř zeleniny a sednu si s tím ke stolu a těm dětem nedám, tak dost často oni přiběhnou a začnou jíst jakoby z toho mýho talíře. A to samé u luštěnin. Tam třeba já sama narážím, že někdy prostě to jídlo jednou snědí, po druhý nesnědí, pak to snědí samotný, pak to snědí zamíchaný. Je to loterie, je to frustrující, ale je fajn vždycky vařit jídlo, který máte vy sami rádi, abyste se opak, když tak nejhorším, snědli, když to teda ty děti jíst nebudou. A pak jako co funguje, když máte děti hlad, máte přesně nějaký ten odpolední program, tak tam, když nakrájíte do krabičky jako ovoce, zeleninu, oni to prostě nějak jako tím, že jsou hladoví a že to je to jediné, co jakoby zrovna je, tak mají mnohem menší problém s tím to prostě konzumovat. I když samozřejmě i tam je nějaká vybíravost. Pokud mají vyloženě jako opravdu velký větší hlad, tak se vám na tu zeleninu vybodnou a budou chtít nejdřív to, co je ta sytící složka, ale ve chvíli, kdy chtějí prostě jenom něco chroupat, tak ta zelenina celkem funguje. Tak, to je jenom tak stručně. Já vám děkuji za pozornost. Občas dávám nějaké tipy na Instagram, nejen o jídle. Konkrétně ty dětské typy bývají většinou jako spíš ve storíčkách, ale obecně vlastně to, co my si dáme na talíř, tak často předáváme těm dětem a to je vlastně to hlavní, co se snažím na tom Instagramu předat. Děkujeme Hedvice za krásnou a velmi prakticky orientovanou a konkrétní prezentaci. Tím bychom se s vámi nakonec víceméně na čas mohli rozloučit. Nevidím tady žádné další nezodpovězené dotazy, takže v tomto chvíli beru to tak, že všechno bylo zodpovězeno. My vám ještě po semináři pošleme samozřejmě s nějakým odstupem a nahrávku. Doufáme, že se tady uloží a povede. A pošleme vám také menší dotazníky. My bychom rádi se obecně v rámci našeho oddělení více věnovali komunikaci i s vámi s rodiči, i s vámi pedagogy, jako odborníci Státního zdravotního ústavu. A v tom dotazníku bychom se tak rádi zeptali i vás, jaká třeba témata byste měli rádi takto pokrytá, zda vám formát nějakých webinářů vyhovuje či nevyhovuje, co vás třeba zajímá a na co narážíte v praxi a my bychom vám s tím mohli pomoci. Takže na to se ještě můžete těšit. Připomínám opět existenci webu a sociálních stránek projektu Máme to na talíři, který stojí nejen za vyhláškou o školním stravování, ale obecně se věnuje výživě a podpoře zdravé výživy v České republice a v institucionálním stravování, tedy i v nemocnicích nebo dalších zařízeních. A tímto bych se s vámi ráda rozloučila, popřála hezký zbytek večera, doufám alespoň trochu klidný a nejlépe k večeři na zakousnutí něco dobrého. Děkujeme ještě jednou za pozornost a budeme se těšit třeba příště na viděnou. Nashledanou.